pachatele jsme zadrželi 21 dní po svém prvém spáchaném skutku. Těch 21 dnů je hodně nebo málo? Já se domnívám, že je to velice krátká doba, když uvážíme, o jakou osobu se jednalo a co všechno stačilo za tak krátkou dobu napáchat. Stehlík měl propracovanou metodu. Toulal se po noční Praze a hledal mladou, osamělou ženu, která půjde opuštěnou ulicí či parkem. Vždy měl sebou nůž a prádelní šňůru. Když jsem se utočila, tak jsem viděla, že stojí hned za mnou a samozřejmě jsem se hrozně lekla a tak ještě jako jsem tak ležérně povídala, Ježíš, já jsem se tak hrozně lekla a byl takový celkem příjemný, nemůžu říct, že vypadal nějak agresivně a tak jsem se ještě zeptala, jako jdete dál do domu a naprosto hloupě, to už bych samozřejmě teď po zkušenostech nikdy neudělala. A ještě jsem se otočila a zeptala jsem se ho, jestli mám zamykat, jestli se bude vracet nazpátek. A on říkala, ne, já jdu tady jenom k sousedům. No. A v tu ráno mě přitlačil ke zdi a slovy, jako jestli se mnou nebudeš líbat, tak tě zabiju. Jsem najednou s hrůzou uviděla, že mám na břiše nůž. Z tehlých, z těch sexuálních vrahů, který v té době se vyšetřovali, byl jeden z nejinteligentnějších. Ale myslím, že u něj spíš hrálo jeho fyzický fond. Jedna věc. Druhá věc byla, že byl, tak jak jsme zjistili, nebo jak jsme se dozvěděli od některých žen, že byl i pohledný, pro ženy teda údajně atraktivní. Čili v tom prvním kontaktu se nejednalo o osoby, kde by se zdráhali komunikovat. Miroslav Stehlík měl i homosexuální styky, co se pamatuji. On měl například styky s tehdy slavným toxikomanem, kterému se přezdívalo Freud. A kde, pokud nám to líčil, tak ty styky byly, nebo i ten Freud, takzvaný Freud, pokud nám to líčil, tak ty styky byly něžné, on se tam choval v tom homosexuálním styku velmi něžně. Samozřejmě se využívá u výslechu písařka. Z toho důvodu teda v podstatě byla u nás pracovnice v té době, musíme říct, že byla mladá a pohledná to žena. A ve zkušenosti vím, že jednou jedinkrát, nevím z jakých důvodů, se nemohla výslechu zúčastnit, či jsem ho navštívil v Ruzyni, sepsali jsme krátce nějaké detaily samozřejmě, ale bylo mi sděleno obviněným Stehlíkem, že příště už nebude vypovídat, pokud nebude přítomná písařka. Což samo hovoří o tom, že byl silně fixován na ženy. Mě poslali v obsílku, že jsem musela nejdřív na tu rekognici, abych ho poznala. On asi si myslel, že jsem byla mrtvá, asi mu to neřekli, protože on na mě vyvalil oči, že jsem se tam objevila. To už jsem dostala odvahu prostě a oni ukazovali, ať mě nechaj. Jsem si stoupla proti němu a koukala jsem mu upřeně do očí. Jo, prostě jsem koukala, jestli zpytuje vůbec svědomí nebo takhle. Takhle jsme zůstali proti sobě a oni mě nechali, že jo, a prostě jsem čekala, co to s ním udělá. No a chvíli jsme si koukali z očí do očí, jako už neměl vůbec ten vzteklej pohled, jak tenkrát, jo. Normální pohled a najednou po nějaký chvíli najednou klesl na židli, měl za sebou židli, klesl na židli, sednul si a hlavu dolů a koukal do země. Tehdejší kriminálka neskrývala své nadšení nad zdánlivě rychlým dopadením pachatele. V tu chvíli ještě nikdo z kriminalistů netušil, jaké další tragické okolnosti vyjdou najevo a že se ukáže, že obě ženy nemusely zemřít a další ženy mohly být ušetřeny brutálního násilí. Kdyby nedošlo k tragickému omylu psychiatrů. Já jsem pracoval 18 let na oddělení pro neklidné a agresivní pacienty tady psychiatrické léčebně v Bohnicích. A přitom jsem se v roce 1982 setkal se Stehlíkem, kterého mě přivezli z vězení k ochranné léčbě. První zaznamenaná trestná činnost na policii byla v jeho 15 letech, kdy se pokusil znásilnit svoji sousedku z domu v prádelně. V době prvních výslechů kriminalisté nevěděli, že Stehlíkova trestná činnost začala už před 9 lety. V roce 1974 byl Stehlík usvědčen z pokusu o znásilnění. Tehdy u něj sexologové zjistili deviaci, exhibicionismus a sexuální agresivitu. Proto, když si odseděl svůj trest, byl převezen do psychiatrické léčebny v Praze Bohnicích k ústavnímu sexuálnímu léčení.
Tady měl být pod dozorem až do doby, než se psychiatrům podaří jeho agresivitu zvládnout. Já jsem byl na sexuální agresivitu poměrně tvrdý. Samozřejmě, že tady nebyly indikace ke kastraci, takzvané testikulární pulpektomii. Pacient byl léčen agostilbenovými injekcemi, byla utlumena jeho sexuální činnost, dále byl léčen prací, zapojil se do práce a choval se naprosto přiměřeně. Přesto právě po začátku léčby začala Stehlíkova série znásilnění a vražd. On velmi úspěšně, rafinovaně předstíral, že se léčí, že má zájem o své vyléčení, braní tabletek, které mu snižují sexualitu, ale opak byla pravda. On předstíral, že to spolkl, přitom v nejbližším dalším okamžiku to vyplivl, že jo, tu tabletku. Stehlík hrál roli vzorného pacienta tak přesvědčivě, že jeho lékař věřil, že své tablety bere a léčba je tedy úspěšná. Proto dokonce navrhl ukončení léčení a začal Stehlíkovi vydávat propustky z léčebny ven stále častěji. Byl to přísný lékař, byl to zkušený lékař, který ho léčil, ale přesto se samozřejmě stávají chyby i v tom posouzení těch reakcí, tak to byla situace toho Stehlíka, který vlastně na dvou vycházkách se dopustil těch vražd. Jednu věc ovšem jsem nevěděl, protože mě nebyly vzor mé žádosti dány k dispozici spisy, kde by byla popsaná jeho trestná činnost. Dostal jsem pouze rozsudek a když jsem se ptal na anamnézu rodinu jeho matky, a to jsem s ní hovořil osobně, tak mi neuvedla, že jeho otec se pokusil o vraždu, a jeho bratr dokonanou vraždu spáchal. Kdybych toto byl věděl, byl bych býval opatrnější v hodnocení jeho stavu, protože přece jenom lze tady potom předpokládat určitou genově podmíněnou tendenci extrémně surovém jednání k vraždě. Otec byl trestán za pohlavní zneužívání menších holčiček, za přítomnosti jeho manželky, čili matky tohoto Stehlíka, která byla i v podstatě odstíhána za nějaké to ohrožování mravní výchovy. Já jsem byl do té doby velice domýšlivý, domníval jsem se, že dokážu určit správnou diagnózu, domníval jsem se, že dokážu předvídat, anticipovat jednání svěřených mě lidí. Tady jsem se dověděl, že mě takováto věc unikla. A s takovými tvrdými následky. Nemůžeme posoudit práci psychiatra a sexuologa, spíš nám vadila jedna věc, že přece jenom nebyl zajištěn, když to bylo uzavřené oddělení, přesný přehled a že tam existovaly i ty možnosti těch černých vycházek, což mu museli umožnit někteří zaměstnanci toho uzavřeného pavilonu. V žádném případě to teda samozřejmě nový primář toho nebo ošetřující lékař, ale je to problém, protože to nikdy nebylo podchyceno a nikdy se nepodařilo zjistit, kdo konkrétně z toho personálu ho pustil. Nejenže psychiatři neodhalili Stehlíkův skutečný stav, ale přidala se i další tragická okolnost.
Stehlík kromě oficiálních vycházek utíkal z Bohnic i bez propustky. A tak přestože měl být teoreticky v léčebně, toulal se po Praze a za necelý rok údajné léčby přepadl 17 žen a 2 zabil. Byla stanovena komise, která zjišťovala, zda jsem zavinil některé věci, a bylo zjištěno, že jsem nezavinil nic. Přesto jsem byl po jednom roce zbaven funkce soudního znalce, kterou jsem dělal 31 let a která neměla s celým tímto případem nic společného. No, já jsem to měla všechno tady, to mám všechno dělané, to mi tam přišla dělat plastická chirurgie. Mám všechno tady šitý. Prostě měla jsem oči prej ven, ty bulvy. Takže mi museli zandávat oči, potom mě... Měla jsem je strašně zkrvavený, byly viděny ty černé panenky, ale nevěděli teda, jestli určitě uvidím. No ale pak se to den ze dne jako lepšilo. Zůstane asi navždy nevyjasněno, proč doktor Bašník dostal úplnou dokumentaci Stehlíkovy minulosti až poté, co tento sexuální agresor spáchal své nejtěžší zločiny. Rovněž ten, kdo ho tajně pouštěl z léčebny ven, bude mlčet. Kdyby nedošlo k této shodě okolností, mohly dvě mladé ženy žít a další byly ušetřeny traumatizujícího znásilnění. V říjnu 1984 začal s Miroslavem Stehlíkem soud. Po celou dobu přelíčení byl nechán v poutech, protože i před senátem jednu ze svých obětí fyzicky napadl. Byl odsouzen pro dvojnásobný čin vraždy, mnohonásobné znásilnění, omezování osobní svobody a krádeže k trestu smrti. Proti rozsudku protestoval a žádal, aby byl znovu léčen. Jeho odvolání bylo ale zamítnuto, stejně jako žádost o milost. Rozsudek byl 25. února 1986 vykonán.